ano, tady. Tady jsem. Chce nás držet někdo. Já se tady zašprcnu břeh. Já jsem dělala ty vlny a včera to mám. Pojďte tady na ty blatouky, ty jsou od češka zasazeny. Už stojím. Už stojím. Už to cítím až ze spodku na pytlíčku. Já už se mám. Máte chlebičky? Chlebíčky Na ještě. blatouchy ne, já jich. Kde jsou blatouchy? Tady máme. Já vidím všechny pompeličky. Blatouchy vyrostou příští rok zás. Příště tady nějaký madlo udělat, aby se dalo držet. Ano. Dané, kdybys řekla, Ale blato tady máte teda kromě těch blatouchů taky. Ne to zaduté. Co tady máme? Blato jako proti proudu, Jako jo? proti proudu. A já tak. A co zase první? Dobrý. Jděte, teď jedeme mým, ne? Kopistěho se kontra dělá blbě. Tak jeď. Jedem. Já tady dělám otočku pro diváky. Ano, vlny. Jo. Počkej, to se musí vlastně tak nějak naopak. Eskimáka udělej, když chceš machrovat. No dívej právě, dívej, teďka je nastavení, teď je to zrovna v pohodě. Tak dívej, dám normálně to tak udělat, ale teďka na to denní a je to v pohodě. Ale už jsme tady zase. Dobrý, drž mě a vylívám. No, Terečko. Pojď mnou, to společně. Zebe to do ryty. Mě uchází levé bok. Nedává se prase do Mexikony, náhodou. Jak to bude vzadu, to bude horší. Pělík jeden. Ne, ty jsi to uvalela do vodě a pak to padá. Ty to se přestal tvořit. ležíš po Tady máš lavečku, jo? Na to máš, ne? Na zahrádce a to máš tady. To mám dál. Co? U nás. Nedal. Ale tady je asi nějaký rákos. Co? Zatím jsem si nikdy nedal. Aha. Rákos mě taky nevedla dávat. Zatoč, ne? Rákos, ty tam Zaber. včera zasazenej. To pojede. My jsme si to tady nachystali, ať mi to tady zaroste. Rákosem. Počkej, proč padneš do popisky? Tak se fotím, ne? Já začnu s fajnu. Si říkám, hele, tady už to nedělej. To už jsme půl teď nedělí, vole. Přestaň! Jo, on paduje naopak. Neblbej. Nepůjde to. Amino, nechci to jedeme, ne? Kde už jsou tam tí? Ale nás využívají jako odrážecí molhání. Tak a už jedem. Tam máš před námi společně. 3/4 metra. To je parádní tady, že jak to mají veliký. No, to je remek. Pokud teda možná odrazil od Počím mostka. tebe. No všechny jsem. Dívej se, jaká je tady zeď, tyjo, vybudovaná. Tohle to vypadá jak nějaký, víš, to stromu, dívej. Fotka ne, vole. Když se toho bál, to je, víš co, to není hlava, to je nějaká pána. Rakvítka. Jeďte už. Máte zpoždění. To je pohodička. Říkám, teď se nám to zastavilo, já jsem. Ujemelku.
Tak jdem na mostek, ne? Pojď. Tu se peče. Máme velkou mezeru. Tady dávejte pozor, jo? Tam je